Komise pro národnostní menšiny a Centrum na podporu integrace cizinců Mladá Boleslav si připravili v prostoru základní školy Kosmonosy první ročník Festivalu kultur. Vidění byl bohatý doprovodný program, o který se postarala ukrajinská, bulharská, arménská, kolumbijská, turecká, vietnamská, mongolská a také slovenská menšina. Návštěvníci tak mohli ochutnat tradiční pokrmy, dozvědět se něco o kulturních zvyklostech nebo si poslechnout tradiční hudbu, včetně bohatého tanečního programu. Své umění ale předvedl i nadaný rapper Albi G, který reprezentoval Arménii. Centrum na podporu integrace cizinců, pracoviště Mladá Boleslav, připravilo celkově tento festival ve spolupráci s Komisí pro národnostní menšiny a náš hlavní sponzor je Škoda Auto. A my jsme si připravili velice bohatý program. Oslovili jsme 8 menšin tady na Mladoboleslavsku a ti nám vlastně připravili hudební a taneční vystoupení a také odpoledne i ochutnávku. Ráno jsme pro žáky základní školy v Kosmonosech připravili interkulturní kvíz. Tahle akce je pro nás důležitý tím, že aby se lidi o nás dozvěděli, jaký jsme, a aspoň trošinku kulturní program a nějaký o Mongolsku jsme se chtěli ukázat a taky národní jídlo nabízit. Dneska připravili košury, to je taková placka, masový placky, a to je nejlepší, myslím, a potom je árul, to je taková tvaroh, a ty pastovci dřív jako nosili místo bombony, děti jedí sušené tvarohy, a potom je borcok je taková jako mongolský pečivo, ale jsme se udělali takový menší kousky, aby se lidi nemuseli rozdělovat. Připravili jsme představení bulharského národu. Připravila jsem na ochutnání banicu a pokud by někdo chtěl si čuchnout něco typického bulharského, tak jsem přinesla ještě bulharskou růži. A připravili jsme ještě písničky z Bulharska. Podle mě to je dobrá příležitost, aby se český děti setkali s různými národnostmi, což jim jenom může prospět k tomu, aby se dozvěděli něco víc o těch národnostech, aby vlastně obohatili svoji kulturu. I'm really happy to be here because especially for the students to see and to know, to learn about the different cultures is very important, I believe. Because now we are living in a world that all cultures are approaching to each other, and if they know about other cultures, if they hear about our other languages, it will add a lot to their vision, I guess. And knowing of about our each other's culture will improve our tolerance to each other, I believe. So I hope this festival will not be just this one, but many more to come. And I hope the second year will also come. I brought this one. This is called Nazar Boncuğu in Turkish. It protects you from evil looks, let's say. And I brought Turkish chai, Turkish tea, which is very important for us. It is like beer for Czech and tea for Turkish people. We can say. I brought some Turkish coffee here and some of the stuff from Turkish hammam, Turkish bath. And kids really like it and ask me many questions and I enjoyed it a lot. Připravili tady ty zavítky a ty kafe, to vietnamský kafe a zavítky, no, ty co národní vietnamský jídlo. Hlavně jako děláme pro děti, protože oni to narodili tady, chodili tady do školy, tady všechno mluví česky a jako hlavně jako jazyk jako pro děti jako česky. Jako my tak jako děláme všechno, aby to děti zvykli tady i děláme něco, aby to děti nezapomněli, to jako ve Vietnamu, co máme a to taky. No. Bueno, pues son mis trabajos, pero son inspirados en los indígenas. A říkal, že to jsou jeho práce, ale inspiraci má od Indiánů. Son diseños precolombinos,
que son elaborados en alambre. Jsou to vlastně návrhy předkolumbijský, který oni dělali dřív ze zlata. A on to dělá vlastně z mědi anebo z bronzu. Co jste si připravili na dnešní festival? Muy bien, es este... se llama plátano. Es familia del banano. Y la elaboración ya cambia el nombre porque se llama patacón. Takže vlastně je to udělaný jakoby z banánu, je to zelený banán, je z rodiny banánů a oni tomu říkají platano. A vlastně oni to udělají takový jakoby banánový chipsy, kterým se říká patacón. A to je vlastně, že nakrájí ten banán, osmaží ho, pak ho rozmáčknou něčím, třeba talířkem. A pak znova ještě se jakoby z obou stran osmaží a osolí. A má takovou jakoby lehce sladko-slanou chuť. Dnes jsme připravili pro tento festival kultur, který je prvním rokem, vlastně naše vystoupení, který se skládá vlastně z dvou písní. První z nich je to Ukrajina Cety a druhá písně je Jedna kalina. Pak zase máme báseň pro recitování od našeho nejznámějšího básníka Tarasa Gregorovича z Ševčenka. Povídání o kalině, jelikož je to vlastně náš národní strom a takové jakoby povídání o Ukrajině. Zároveň jsme připravili stánek, kde nabídneme náš pravý ukrajinský boršť. Hele, nikdy předtím jsem tohle nezažil, vlastně bylo to tady skvělý a fakt díky za to, že ty lidi fakt vyšilovali. Já jsem fakt byl úplně mimo a tolik fotek, podpisu, i když dá se říct, nejsem celebrita vůbec, tak to jsem nezažil nikdy. YouTubeový kanál vlastně mám Albi Oficiál a to samé vlastně i na Instagramu Albi Oficiál 22, takže tam dávám nejvíc příspěvku, samozřejmě Facebook taky. Původem jsem z Gruzie, tam jsem se narodil, bydlel jsem tam 10 let, pak jsme se přestěhovali s rodiči do Česka, ale vlastně i když jsem z Gruzie, tak po tátovi jsem Armen, po mamce Rus, takže více Armen, ale mám zase mateřský jazyk ruštinu, takže já jsem mix všeho. Jak se vám líbil první ročník Festivalu kultur? Já jsem moc spokojená, moc se mi to líbilo a myslím, že účast byla dostačující a takovou, jakou jsme očekávali. Určitě je co vylepšovat a do příštích ročníků vychytáme všechny chybičky a bude to úplně top akce. Určitě bychom chtěli další menšiny, které budou mít zájem, třeba Indii, Polsko, Rumunsko. Určitě máme ještě kam šáhnout a co zlepšovat. Mně se rozhodně líbil a věřím, že se líbil i těm účastníkům. To je za prvé počasí, což je základ, vyšlo. Myslím si, že kulturní program byl na to, že to nejsou profesionálové, velice pěkný, zábavný, hlavně dopoledne, když tady bylo zhruba 250 dětí, tak si myslím, že děti se bavili, že se jim to líbilo a dnes odpoledne v podstatě i příchozí tady občané Kosmonos, Boleslavy a další, myslím si, že s programy byli spokojení a že akce se vydařila. V rámci Festivalu kultur se vydařilo počasí a národnostní menšiny předvedly jejich kulturní rozmanitost na jedničku. Poznávání jiných kultur znamená pochopení ostatních národů. V současné kosmopolitní společnosti jde o velice důležitý předpoklad k toleranci a bezproblémovému soužití. Michal Kvapil, Tývka, CZ.